Přeji všem pohodový den a ráda bych dneska sdělila takový návod, jak se vyléčit z emoční a citové závislosti a jak se odpoutat od kontaktů, které nám nevyhovují. Je to taková zkušenost, kterou bych ráda sdělila, a možná ji můžete vyzkoušet a třeba vám bude také fungovat. Jak jsme si už říkali v minulém videu, emoční a citová závislost je velice nebezpečná vlastnost. A aby člověk tuto vlastnost přemohl, protože je to opravdu často takový jakoby boj, aby člověk přemohl, ne téměř sám sebe, aby přemohl to, co tam kdysi kdosi naprogramoval, aby svou vlastní silou a rozhodnutím přeprogramoval to, co mu vyhovuje a jak chce sám žít, tak je potřeba na to opravdu hodně sil a brát to velice zodpovědně. A brát to tak, že právě, aby toto překonal, je dobré začít být zodpovědný sám za sebe a za to, co se člověku v životě děje. Právě ta zodpovědnost je velice důležitá věc, která překoná tu emoční a citovou závislost. Protože když si to člověk uvědomí, co vlastně díky vlastnosti emoční závislosti se mu v životě děje, tak pochopí, že to už nemůže dovolit a že musí začít něco s tím dělat. No a je to právě o tom, že člověk, když převezme absolutní zodpovědnost za to, co se mu v životě děje, tak pochopí, že první, co musí udělat, tak se musí naučit bránit a chránit své teritorium, své hranice a odpoutat se od lidí, kteří tyto hranice překročují a kteří v tom životě nejsou ti, kteří by mysleli na štěstí druhých. Takže pokud člověk pochopil, že má kolem sebe lidi a vládne i tou vlastností, tou emočně citovou závislostí, to znamená, že když se ozve a když se ohradí vůči nějakému manipulátorovi a když se začne bránit, tak v momentě, kdy toto udělá, tak v jeho mysli vyvstanou myšlenky, že se chová špatně, že vlastně začne mít pocit viny a pocity, které třeba právě vyvolávaly v tom dětství rodiče. Tak v momentě, kdy tyhle ty myšlenky nastanou, tak je dobré právě vzít tu zodpovědnost za svůj život pevně do ruky a říct těm myšlenkám ne. To mě nezajímá, to, že se začnu cítit a že začnu vnímat pocit viny, je hloupost. A já svým zdravým rozumem rozhodnu o tom, že teď jsem absolutně v právu, že nikdo není tady od toho, aby ubližoval a choval se k druhému člověku zle a negativně. Takže ten princip toho odpoutávání se od manipulátorů a od toxických lidí a právě i léčení se z citové a emoční závislosti souvisí v tom, že člověk jakmile pocítí, že na něj, jak se říká, lezou ty myšlenky sebedestruktivní a takové, že zase jakoby se dostává do pocitu viny, že tam najednou začne hlodat ten nepříjemný pocit, že se chová špatně, tak tomu pocitu, té emoci i těm myšlenkám říct z pozice svého zdravého rozumu rozhodné ne. Ne, to mě nezajímá, toto jsou hlouposti, já jsem absolutně v právu a mám si tady tyto hranice hlídat, mám se dostat se své citové a emoční závislosti a teď momentálně, když jsem se chránila a bránila, tak jsem absolutně v právu, protože ten člověk se ke mně nechoval dobře. Ten člověk se choval tak, jak bych se já nikdy v životě k druhému člověku nechovala. Takže i toto je veliká pomůcka, protože když třeba někdy člověk neví,
jestli to či ono je v pořádku. Protože často empaté jsou zmanipulovaní tak, že už ani necítí a nevnímají, jestli to chování toho druhého člověka je v pořádku nebo není. Takže takové pravítko, a takový, jak se říká, mustr je to, jestli když se ten člověk takhle nějakým způsobem k vám choval, třeba různě, jestli byste to samé udělali druhému člověku nebo se takhle chovali vy k někomu druhému. A to vám může pomoct a být takovým vodítkem a názorným příkladem toho, že třeba opravdu někdo se k vám chová nevhodně a překračuje ty vaše hranice a v tom jeho chování vůbec nefigurujete vy, ale pouze jemu jde o sebe. Takže odpoutávání se od manipulátorů a toxických lidí a z toxických situací a z toxických vztahů a i z té emoční a citové závislosti spočívá v tom, že opravdu převezmete absolutní zodpovědnost sami za sebe, za nikoho jiného. Nejste zodpovědní za ty lidi, kteří se k vám takhle toxicky chovají. I když vám to třeba říkají a zdůrazňují, že všechno se děje kvůli vám. Ale vy zdravým rozumem rozhodnete a uvidíte, že je to opravdu všechno jinak. A všechno, co se vám v životě děje, je to proto, že jste to dovolili. Takže vzít zdravý rozum do hrsti, jak se říká, vzít zodpovědnost pevně do rukou a uvědomit si, že opravdu vše, co si k nám kdo dovolí a jak ty hranice překračuje, jenom proto, že my mu to dovolíme. Takže jakékoliv výčitky, pocity, viny, myšlenky na ty manipulátory, takové ty slabé chvilky, které přicházejí, je potřeba pevně vzít do svých rukou a říct tomu ne, to mě nezajímá. To je pryč, to není k dobrému. Já mám tady svůj život, který vidím a vnímám tak, že si zasloužím, aby to bylo v pořádku, aby žila dobře. Takže určitě toto berte v potaz, že zpočátku je to velice těžké, ale když člověk se rozhodne, že je zodpovědný za to, co se mu v životě děje, tak při každé nejisté chvilce, při každé chvilce, která je taková, jakoby, taková slabá, kdy tam tu slabost cítíme, tak je potřeba opravdu se zvědomit, uvědomit si, co chceme, co nechceme a těm nepříjemným myšlenkám, negativním myšlenkám, pocitům viny a takovým těm starým vzorcům rozhodně říct to ne. To mě nezajímá, to je všechno to staré, to, co už nepotřebuju, to, co mě dovedlo právě do těch situací nepříjemných, to, co mě v tom životě způsobovalo různé nepříjemnosti, které potom člověk musí sáhodlouho zřešit. A vlastně často to potom jde až na fyzické zdraví a to přece nikdo nepotřebuje. Já vám přeji moc sil k tomuto překonávání, ale určitě vězte, že to určitě jde. Vždy, když vám přijde myšlenka a nebo touha po tom manipulátorovi, po člověku, který se k vám nechová dobře, tak si to uvědomte, všimněte si toho, že to není to, co vy byste potřebovali, že to nemáte zapotřebí. A svým zdravým rozumem a rozhodným ne, to dokážete. Mějte se hezky.